Kralupští turisté se sešli na základně u koupaliště i v den státního svátku. U příležitosti výročí vzniku samostatného Československa 28. října turisté uspořádali slavnostní výsadbu stromu republiky. Sešli se tu jak mladí členové turistického oddílu mládeže Vltavský paprsek, tak dospělí členové klubu českých turistů Kralupy. Pozvání na slavnost přijal i senátor a kralupský starosta Petr Holeček, který s výsadbou lípy pomáhal. Po zasazení lípy si všichni přítomní zaspívali za houslového doprovodu hymnu České republiky. Protože se blíží 100 let republiky a příští rok 2018 je 130 let od zahájení činnosti klubu českých turistů, tak jsme nechtěli to výročí jen tak přejít a rozhodli jsme se, že právě zasadíme lípu republiky jako odkaz pro ty budoucí, kteří teď nastupují nebo ještě přijdou po nich. Předseda klubu českých turistů Zdeněk Vejrosta obdržel u této slavnostní příležitosti od předsedy středočeské oblasti a člena ústředního výboru klubu českých turistů Jiřího Lajbla veřejné uznání druhého stupně za prospěšnou činnost pro turistiku. Slova uznání a chvály Zdeňku Vejrostovi přednesl i starosta Petr Holeček, který ocenil i práci s mládeží. Turistika je výbornou aktivitou nejen pro dospělé, ale i pro děti a mládež. Pohyb na čerstvém vzduchu, poznávání krás naší republiky společně s přáteli, kteří jsou podobně naladěni, to jsou jen některé výhody této sportovní aktivity. Činnost klubu českých turistů Kralupy ocenil i radní Jan Špaček. Výsadba lípy odstartovala zároveň oslavy 130 let od založení klubu českých turistů Kralupy, které budou turisté slavit v příštím roce. Nechci moc prozrazovat dopředu, na každý měsíc máme připraveny zhruba dvě větší akce, které chceme prezentovat nejen svou činnost, ale i činnost celého klubu českých turistů a Asociace turistického dílu mládeže. Tak většina akcí je cílená právě na veřejnost. Příští týden 4. listopadu začínáme středočeským pohárem, který je otevřen i veřejnosti. Můžou si přizkoušet zkoušet i naše závody, ve kterých běháme. Dále budeme 15. listopadu ze základní školy Václava Havla pořádat takzvaný program Zážitková turistika, kde jsou to nejen ukázka závodů, ale i různých her, malování turistických značek. Pak samozřejmě jsou to další akce, z nich dvě jsou takový stěžejní. 7. dubna 2018 do Koře bez oře, která je zařazena do celostátních oslav klubu českých turistů, a 16. června 2018 pod záštitou klubu českých turistů a pod záštitou senátora budeme po Karlově pořádat mistrovství České republiky v turistických závodech. Po slavnostní výsadbě stromu republiky následovalo přátelské posezení u ohýnku, zpěv a opékání špekáčků.